Ale povídáš si rád s lidma? Ty jo, raději mluvím k lidem než s lidma. A proč to rušíme? No, chtěl bys si radši povídat s chatbotem? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je CZC, které má na technické podpoře nového chatbota Chendu a my jsme se s ním seznámili. No a dneska řešíme. Když tomu věří, budeme řešit nejenom Chendu. Chatbota CZC, který funguje na Facebooku, na Messenger chatu respektive. A samozřejmě pak tady mám ještě otevřený další dva chatboty, respektive jeden systém, který byl schopný rozlučit různé tajemství a tak. Ale nyní, chatbot Chenda, zajímavá to věc. Protože ty se s ním taky zkoušel bavit, předpokládám. Jo, já jsem hnedka jak... Praktická možnost, jak vyvíjí, že říkal, na to ani neupozorníš, dobře. Já jsem to vyzkoušel hnedka, když mi právě řekli, jakože... Já jsem se totiž, to bylo tak, a to se musím přiznat, já jsem totiž volal do CZCčka, jsem koukal do Slavy a říkal jsem si, jo, dlouho jsem s nima nemluvil, tak jsem ho zavolal, říkal jsem, hele, co pro vás můžu udělat? A oni řekli, ale slyšel jsi o Chendovi? A jsem říkal, Chendovi? Ne, neslyšel. Jsem říkal, to mě nějak minulo asi, takže řekli, jakože ať to vyzkouším a jako, ať napíšu, jestli bych něco s tím chtěl nebo nechtěl. Jsem říkal, jo, zvědátoři ideální pro tohleto téma. Takže já jsem si to vyzkoušel. Má teda hodně různých způsobů, jak mi říct, že něco nerozumí. Ano, přesně. A jako docela kreativní, musím říct, že tam na tom zamakali. A oni ho teda soustavně prej updateujou. Že tam furt se snaží dávat nějaký věci a snaží se tam... to prostě to, co lidi asi nejčastěji analyzují, to, co lidi nejčastěji říkají a snaží se teda jako uspůsobovat na tohle. Takže co já vím, tak to není jako, že umělá inteligence jako takovým stylem, že se sám učí, oni ho učejí víc. Jasně. To je takový jako lepší styl. No. Jasně, to je přesně, jak jsi říkal, že on člověk pak se jakoby rozhodne, protože jeho cílem je radit s nákupama, že jo. To znamená, že on pak často se snaží co nejkratší množství threadů, řekněme, navrhnout možnosti, na které ty už máš kliknout. Jo. A jakože takhle, samozřejmě to vyzývalo, což já jsem jako první udělal ke trolování, protože jsem zadával něco ve smyslu, že chci jako dinosaura, že jo, a takhle. S tím, že jako musí se mu nechat, že tam jako... Laserovýho dinosaura, pozor. Řekl jsem laserovýho, nebo jsem řekl... Řekl jsi laserovýho dinosaura. Že chci laserovýho dinosaura. A on říkal, laserový dinosaurus, očividně máte čuchno dobré dárky, jo, co mi líbí, jak to je. No to, ale nakonec mi teda nenavrhl žádný dinosaura, jako tak radil, že ho tady máš třeba přesně, jako když chceš třeba pro přítelkyni, tak to jako pobere, protože tam už ti jakoby začíná nabízet ty možnosti, jo, nakliknutí. Ale když se zeptá, vyberte možnost, která vám nejvíce sedí, jak byste partnerku charakterizoval, já jsem napsal, má ráda dinosaury, že jo. V tu chvíli samozřejmě nezvládá, jo, jako jasný. Ale já si právě myslím, že by mohlo být fun, kdyby v průběhu následujících dnů a týdnů byli schopni. Schválně zkusím, jestli oproti včerejšku. Jo, to si myslím, že jako jedou takhle rychle. Jasně, to. Já jako myslím, že na tak... Ale takhle, hlavně ta celá věc, že jo, to, co si člověk musí uvědomit, udělat těch jako tech support, by se dala, jako není přímo tech support, samozřejmě tam člověk může hnedka si vyžádat, že chce mluvit se skutečným člověkem. Ano, přesně. Ale tohle je víceméně spíš systém, kterým ty seš schopnej vyhledávat jiným způsobem, než bys normálně vyhledával. Jo, protože když třídíš zboží normálně na obchodě, že jo, tak tam máš prostě takový ty, chci rozstřídit podle ceny, chci udělat filtr. Tady tohleto filtr na značku a tak. Když to tady tě snaží, tady je to spíš jako zaměřený právě na to, chceš to pro toho nebo pro toho. Jo? Chceš, je ten člověk víc jako technicky zaměřený, anebo ho fakt zajímá jenom ta kancelářská práce. Mm-hmm. Tak takový ten rozdíl mezi tím, jestli chceš prostě Lenovo nebo nějaký herní počítač. Jo? Mm-hmm. Prostě, jo, tak tam máš, jo, kancelářská práce je jedna věc, tohle je věc druhá. No, takže okay. Jako ve chvíli, jestli chceš vybírat takhle, no, tak si myslím, že je to jako mnohem lehčí způsob, než kolikrát jít jako přímo na stránku. A potom je tam ta druhá varianta, když fakt jako nevíš. Aha. A potřebuje ti to jako nadhazovat něco, jo, tak to je taky jako dobrý, no ale fakt to není na nějaký pokec. No, ačkoliv jasný. Jako má tam tu a tam velice cringy vtip. Je evidentní, že to dělali lidi jako s internetovým životem, řekněme. Protože často odpovídá pomocí mýmů a různých variací stylu meme generator a tak, takže jako docela fajnový. No, jaký jsou další boti teda? No hele, já jsem se koukal na to, že tady to není úplně teda chatbot, řekněme, že to je algoritmus podobného typu, který je krmen informacema k tomu, aby dešifroval kódy, řekněme, jo. A v nejnovějším, řekněme,
nechci říct výzkumu, ale pokusu ho nakrmili, nevím, jestli seš seznámený, nebo jestli znáš Zodiac Killer, toho no. slavného vraha, který, řekněme, operoval Ted Cruz prostě, no. No přesně, ano, byl obviněný kandidát prezidenta s tím, že samozřejmě tam je problém, že on je moc mladý, se neměl na to, aby to dělal. To není problém. Ale není to problém, je to určitě on. Protože samozřejmě vrah nebyl dopaden, on byl proslavený tím, že posílal, možná jste viděli i film podle něj, jmenoval se to přímo Zodiac. No, myslím, že jo. Co dobrý film, jestli se nemýlím. Jestli si pamatuju, vybavuju, jestli je to ten. Tak on sice má v úvozov, není jakoby, řekněme, takhle, sériový vlak s největším počtem zářezů, když to řeknu takhle, potvrzených má 5 vražd, s tím, že on tvrdí, že jich má až 37, jo, těch zabití. Ale s tím, že samozřejmě policie nikdy nedopadla a on hlavně proslul tím, že posílal zašifrovaný dopisy a vysmíval se vyšetřovatelům, takže proto byl takhle známý. A oni právě zkusili tady tomu botovi, řekněme, naservírovat ty jeho šifry, aby vlastně, jak říct, jejich myšlenka byla, aby on, takhle, oni ho nakrmili všema informacemi, co o něm měli, i zprávy, které nebyly šifrované, a oni se ho snaží naučit přemýšlet jako on. To znamená, že v tom smyslu, jakým byly psaný, strukturovaný ten text, jo. Tak je, co může znamenat ta šifra. Jo, a tam vedlejší produkt tady toho všeho byl, že samozřejmě zatím se mu nepodařilo identifikovat, to je pravděpodobně tady ten člověk tady s tou charakteristikou a tak, ale byl schopný nějakým způsobem produkovat poezii zvráceného typu, jo. Takže jako vedlejší produkt je, že když se jim snaží ukázat, jak ten vrah přemýšlí, tak on začal psát takovou prapodivnou poezii, která je samozřejmě teda v angličtině. Dám samozřejmě odkaz do popisku na to všechno. Myslím, že většinou je taková creepy, no, prostě o vraždách, o temnotě a tak. Jako něco jako když jsme se bavili o tom... Inspirobotu, ne? No, přesně o Inspirobotu a o tom následníku. Jo, jak stvořil ty horory, což mimochodem v komentářích někdo dobře podotknul, že se asi jmenuje po manželce Edgara Alana Poe, nebo koho, která může za... Nebo, ne Poe, já ježišmarja, se nepamatuju, ale ta, která napsala Frankensteina. Aha. Jo, takže, jo, a ona se právě jmenovala tak, jak se jmenovala Ben Bot, a sice, a už nevím. Okay. No, asi tak. S tím, že tady ten program by měl mít za sebou jedno docela úspěšný rozluštění starý záhady. Aha. A sice jednoho německého, tady ty jsi mi viděl předtím přes rameno jenom titulek, 250 let starého kódu, který popisoval tajné společenství v 18. století v Německu, jo. Takže to bylo podobný, mělo to podobný, jak to říct, vizuál, já nevím, jestli tady mám ty obrázky, jo, prostě znaky, řekněme, random, a oni to udělali tím způsobem, že on byl schopný ten počítač přeložit, vytvořil si za každý ten znak nějakou vlastní substituci, jo. A pak hledal vzorce v té substituci, oni ho nakrmili starou němčinou tady těma věcma a zjistil, a tady to dává smysl, a vlastně byl schopný to celý přeložit, s tím, že on přeložil, ono to mělo snad 100 stránek nebo kolik, takže vyloženě docela obsáhlý materiál byl schopný vyřešit. A co mě třeba napadlo, že podobným způsobem, jestli by se nepustili do Vojnichova rukopisu. Jo. Že to je docela hodně slavná věc. Je pravda, že tam je blbý, že tam se není moc jako, tam se těžko o co opírá, ale zase, když se to zařadí do určitý doby, zase by ho mohli nakrmit těma jazykama, že což by mohlo být docela cool. Ale to zajímá s tím Zodiac Killerem, že v tu chvíli, mně se to líbí z toho důvodu, že takovýmhle způsobem bys to mohl použít i na ty, že jo, na jakýkoliv starý jazyky, jakýkoliv nerozluštěný písma a tady ty věci, s tím, že otázka, jestli on by se poučil, že každej, on by vlastně začínal po každý znova, že každý ten jazyk v různý době měl úplně jinou gramatiku, úplně jinou strukturu a tak dále. Nicméně je jako super, že to, co normálně bys, jako klasika. No, ale byla by to sranda, ne, teďka hodit prostě Rosetta Stone. Aha. A ne, kdyby to bylo takový, jakože najednou z ničeho prázd hnedka hodí odpověď, no, jako, na kterých jsem bádal nějakou dobu, že jo. To je pravda, okay. Nebo by možná navrhnul alternativní překlad, jako... který by se ukázalo, možná na tom něco je. A pyramida, když pohnete touhle páčkou, tak blabo, sakra. A nebo by to zatím vším bylo úplně, to trochu připomíná, když se nás ptali na Hukonu, ne? Jaký bychom si představovali odhalení těch ztracených epizod, tak něco takového bych si představoval, aby vyřešil... Jo, kompletně přehodně kontext. Přesně tak, jako nejenom pár slov se změní, jenom aha, takže proto to stavěli. To nebylo kvůli bohům, bohové byly vlastně jako nějaký, řekněme, jak to říct... Tam prostě bylo, že je napsaný mimo zrušení. No, jo, to bylo super. Dineken, to by se umasturboval k smrti. Přesně. To. Jo, a nevím, jestli tam ještě nějakého zajímavého chatbota, já si pamatuju, že jsi se koukal na nějakýho spam
Jo, odpovídá... Vidíš, díky, já ho mám v dalším tady tabu. To je ten, abych na něj mal zapnout, jmenuje se to Riskem, jakože red.scam, jakože odpověď na scam. Jasně. A jeho myšlenka je ta, že je to program, který, když tobě někdo pošle evidentně řetězovou zprávu nebo takovou otravnou zprávu, tak ty ji repostneš právě tady tomu Riskemu. A co on dělá, je, že on zavede nekonečnou konverzaci tady s tím scammerem, s tím, že se tváří jako reálný člověk. Jo. V podstatě, aspoň z toho, co jsem pochopil z těch 10 vteřin, co jsem viděl, když jsi to pouštěl, tak vlastně jde o to, když vám napíše nigerijský princ, který vám se snaží vysvětlit, teda, že konečně jako přijdete k prachům, tak přesně. Prostě víte, že takhle, když to zavřete, tak to znamená, že on se přesune na další oběť. Mm-hmm. Pokud ovšem to pošlete tady tomhle tomu krásnému chatbotu, tak on s ním začne konverzaci. A on s ním začne konverzaci tak dlouhou, že prostě tím bude ztrácet soustavně čas. A pokud on takhle povede několik těch konverzací najednou, tak to znamená, že nemůže oklamávat další lidi. Cílem je prostě vytížit a znechutit všechny tady ty skamery, v tom smyslu, že on se tam právě dával na tom příkladu, že jakmile třeba se zeptá na tady to, pošlete nám prostě číslo svýho účtu a my vám pošlem první zálohu a tak dále. A on napíše něco ve smyslu, to je zajímavý, to je super, a kam že to mám poslat a jo. OK, ale já se nějak bojím o svou bezpečnost a já vám to pošlu, když tak co e-mail to číslo, víš co? Jo. A on tam jako si dělají sendu, to není nutný, 4, 6, a on To je i přesně právě jak tyhle ty, jako já jsem to dělal kolikrát, jo, jsem se tolikrát bavil se s těma podvodníkama, tím stylem, že prostě jako fakt děláš blbýho, jo. Jasně, to je ta super věc, jakože jsi nadšenej do toho, ale fakt jako nevíš. No a já jsem jednou dokonce, a to se mi stalo pravděpodobně, že na mě narazil právě nějaký jakhle scammer. Mm-hmm. A to jsem vyloženě byl blbej, to bylo ještě na tomto dobrý. Mm-hmm. Že já jsem byl čerstvě v Británii, jo, a oni po mně chtěli číslo na kartě. Mm-hmm. Jo, jakože prostě co je napsané na té kartě a blablabla. Bla, bla. A já jsem vyloženě nevěděl, co po mně chtějí. Mm-hmm. Jakože jsem prostě nechápal, jaký kartě a co. Jo. Protože jsem byl čerstvě jako v Británii, takže máš najednou hovor v angličtině a potom chtějí věci, co absolutně nechápeš, kde máš zít. Super. Takže to budeme sebe. Takže to bylo, že ten člověk frustrovaně zavěsil. Jasně. A já jsem si jako zpětně potom, asi po roce, najednou jsem si jo tak, co se snažil jako. A on si tam psal ten telefon a říkal, sakra, dobře to zahrál, překračil vás. Takže jako. Jo, s tím, že výhodou tady toho Reskemu má být i to, že on se jakoby, on má několik osobností, jako který se tváří, aby to nebylo furt stejný vzorec, tak on chvilku jako, právě to je zobrazení i v tom videu, že vlastně on chvilku se může chovat jako důchodce, chvilku se chová jako teenager, chvilku se chová jako nějaký, já nevím, zmatený člověk, že a takhle se to různě promíchává, takže vlastně technicky za to by neměli být ty skemeři schopní hned zjistit, že jim zrovna píše on a musí aspoň trochu kopat než to. A zase super věc je ta, že on se s tou bude dál učit, předpokládám, a bude se dál vyvíjet a reagovat, takže jako parádní, jak odklonit celý ten problém na vedlejší kolej a nechat tak to. Tak vlastně tady máš tu výhodu toho, že to přesně funguje na principu toho učení tou umělou inteligencí, že zjistí, že najednou už ti neodpověděl na ten e-mail, to znamená, že to je chybná část, takže ta strategie, kterou si teďka použil, ta nefunguje. Mm-hmm. Takže musíš zase vytvořit další jako ten vzorec, který by tě měl posunout dál. A proč tohle to řešíme? Řešíme to proto, že chatboty, tak jak jsem k ním byl před asi, dejme tomu, já nevím, kdy začaly, 2-3 roky zpátky, 4. Jo, chatboty, já bych řekl, že tak jakoby populárně se rozjeli. Ne, že si pamatuju program, co se jmenoval Pocket, to bylo ještě na level CD, ne DVD, ale CD. A to už bylo hodně dávno. Přesně tak. A to už to bylo jako, že se tam mohl bavit takhle. A potom přijde Cleverbot, že jo, když existuje. Jo, jasně. Takový strašný. A to je právě to, co mě ještě jako úplně jak, jako tam se hrozně často dali najít ty hovadiny, které byly evidentní. Ale teďko právě to učení mi přijde, že se docela zlepšuje. A jako samozřejmě to nahradí normální běžnou rodinou a přátelskou konverzaci, takže brzy je to naprosto v pořádku, sociální interakci, nebudete potřebovat žádného člověka. Ne, ale mně se docela prostě i líbí právě na těchto těch pomocných botech, jakože vlastně, že tam nepřidávají ty blbosti, jo. Protože ono je fakt zbytečný, aby to se zatěžovalo tím, že to pak lidi budou psát a dělat se jenom sám v tom, místo toho, aby to bylo přesně na co to je, ta věc je prostě na to, aby to pomohlo si něco vybrat. No. A hlavně tam je super, vidím ten potenciál v tom luštění těch textů, že to nám odhalí skrytá tajemství. A tak to máš s tím umělou inteligencí. Ale líbí se mi ten chatbot jako nasazený proti lidem, no. Jo, prostě zároveň předpokládám, že jednou to bude, že chatboti budou v domovech důchodců, aby se bavili
pacienty s integrovaný ideálně do nějakého humanoidního robota, že? A to už dělá Salta, takže... Jo, ideální. Kombinace. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.